Vítejte v podcastu Ukecaný pes. Tady si k mikrofonu zveme zajímavé pejskaře a někdy i kočičkáře. A kdo jsme? Tým e-shopu spokojenýpes.cz. Právě tam najdete všechno, co potřebuje váš chlupáč. A já jsem Ančí Chytilová a v těchto rozhovorech načerpáte inspiraci pro výcvik, péči a život s našimi čtyřnožci. Onkologie. To je téma, kterého se spousta z nás bojí. My jsme se přesto s panem veterinářem Lukášem Duchkem pustili právě do tohoto náročného tématu a to z jednoho důvodu. Pokud budete onkologické onemocnění někdy u svého vlastního chlupáče řešit, tak abyste byli v obraze. Jestli vám náš dnešní rozhovor přijde přínosný, sdílejte ho prosím dál. Díky moc, smečko! Pane doktore, vítejte v dnešním dílu podcastu Ukecaný pes. Já děkuji, že jste přijal pozvání. Dobrý den. Dobrý den. Dneska se to potkáváme nad tématem onkologie. Jak to vlastně dneska máte? Přichází vám více pacientů? Je tam nějaký trend, že té rakoviny nebo onkologických onemocnění u psů u zvířat je více? Já myslím, že je to podobné jako v minulosti, ale mnohem více se to řeší. Řeší se to z mnoha důvodů. Za prvé, je více léčebných možností, za druhé, ti majitelé jsou vzdělanější a více se o tom snaží zjistit. A tohle všechno vede k tomu, že daleko více se potkáváme s tou diagnózou. Ty lidi už hned, jakmile objeví cokoliv, malou bouličku přicházejí, i když to třeba v minulosti často nechávali být. Pojďme si možná udělat i pořádek v těch pojmech. Jaký je rozdíl mezi? Nádorem, onkologickým onemocněním, rakovinou. Jak se v tom mám vlastně vyznat? No, vyznat se v českých označeních pro nádorová bujení je někdy trochu obtížné. Je to proto, že obecně ve většině případů pojmem rakovina všichni myslí zhoubný nádor. To je jedna věc, na tom se asi shodneme, a to samozřejmě není zcela přesné, ale klidně to tak můžeme nechat. Onkologické onemocnění se označuje proto, že ne každý nádor je, řekněme, fyzická boule někde. Jo, samozřejmě spoustu nádorů se chová jako fyzická boule uvnitř nějakého orgánu nebo na nějakém orgánu nebo mezi orgány a podobně, ale některá onemocnění se takto nechovají, zejména onemocnění krve. To není nádor typu boule, je to nádor, který postihuje třeba kostní dřeň a krvetvorbu a potom se většinou taková věc označuje jako onkologické onemocnění, protože pod pojmem nádor většina lidí rozumí ten konkrétní útvar. Teď vlastně, jak jste nám tu i předestřel ty různé typy onkologického onemocnění, tak jaká je třeba nejčastější onkologická diagnóza ve vaší ordinaci? Poměrně nejčastější onkologické diagnózy jsou diagnózy nádorů mléčné žlázy nebo některé nádory kůže. Pak samozřejmě bohužel se vyskytují docela často i nádory kostí, nádory sleziny nebo právě nádory krvetvorných tkání, jako je lymfom a podobně. Těch věcí, které jsou relativně časté, je docela dost. A kdybychom to vzali z hlediska plemen, jsou nějaká plemena u psů i koček, která častěji jsou postiženy právě tímto onemocněním? Nebo jedním z typů onkologického onemocnění? Určitě existují predispozice, řekněme z hlediska statistiky, když se to zkoumá, takže máme plemena, která jsou častěji postižená třeba nádorem mléčné žlázy, jako jsou třeba pudlíci, jezevčíci, německí ovčáci a to jsem teda rozhodně nevyjmenoval všechna plemena. Potom jsou plemena, kde obecně ta náchylnost k nádorovému onemocnění je u toho plemene vyšší na různé typy nádorů, jako jsou třeba němečtí boxéři. Určitě vlastně u všech velkých plemen je vyšší riziko onemocnění nádorem kosti než u plemen středních nebo malých. Zase u některých plemen je to jednoznačně, jako jsou třeba Leonbergři, ale i třeba u flat koutit retrieverů a u dalších plemen jsou typická onemocnění nádorem kosti. A takhle by se v podstatě dalo pokračovat ke každému tomu nádoru, včetně já nevím, nádoru sleziny, kde ten hemangiosarkom, který nejčastější diagnozou zase obvykle je diagnózou velkých plemen, nikoli v těch malých ty rozdíly prostě existují. Víme proč? E, no, víme v zásadě to, že genetika ovlivňuje riziko nádorového onemocnění a to, jak genetika, řekněme, plemene, tak genetika rodiny. E, ví se to i u lidí a tam jaksi žádná plemena v pravém smyslu nemáme. Mm. A přesto tam ta rodinná anamnéza je poměrně podstatná pro riziko onemocnění a stejně to platí u psů tam vlastně to plemeno je jakoby ta velká rodina a, a ta malá rodina jsou ti přímí příbuzní. E, oboje dvoje je podstatné pro to, jak moc velké riziko u toho pacienta je. Pane doktore, dá se vlastně říct, proč e, rakovina vzniká? Jsou tam nějaké externí nebo i interní e, vlivy, které pak vyvolají to onemocnění? já se vrátím úplně k mechanismu vzniku, aby protože ne každý asi to ví nebo nevím, tak doufám, že Já to nevím, neno, já stále neka nenosím, nenosím dřevo do lesa. je to tak, že vlastně v každém organismu vznikají při dělení buněk určité poruchy dělení. Říká se jim mutace. A při té mutaci vlastně to dělení té buňky nějakým způsobem neprobíhá správně. Potom ty vzniklé buňky jsou poškozené a jako takové jsou za normální situace identifikovány imunitním systémem a zničeny jsou zničeny pomocí té lymfocytů a je to prostě mechanismus, který máme každý, protože kdyby jsme ho neměli, tak máme nádor okamžitě. Ten mechanismus imunitního systému, který vlastně likviduje špatně se rozdělující buňky, které by ke vzniku nádoru mohly vést, je poměrně podstatný. To znamená, vznik nádoru můžeme označit za poruchu imunitního systému, kdy ta buňka prostě není zlikvidována včas a od určité velikosti, toho útvaru, už ta imunita pomocí těch lymfocytů nezvládne ten nádor zabít. Takže v počátku každého nádoru je nějaká porucha dělení buňky a to je samozřejmě proces, který se děje u každého z nás mnohonásobně během celého života. Pokud bychom neměli funkční imunitní systém, tak by to skutečně byl velký problém. Otázka je, proč vlastně v tom konkrétním jednom případě se stane, že na tom konkrétním orgánu, v tom konkrétním místě dojde k poruše a vlastně ta buňka není včas zlikvidována, a potom následně z toho vznikne tenhle problém. A máte nějakou, nějaký odhad, proč vlastně tady k té chybě dojde? No, to kdybych měl, tak bych asi měl Nobelovu cenu a tu nemám, <laughs> takže nikdo to neví úplně přesně tenhle ten princip platí pro všechny nádory, ale pochopitelně u každého nádoru je úplně jiná tendence potom té patogeneze, to znamená, jak rychle roste, jestli metastazuje, to znamená, jestli vytváří z těch buněk, které se tam množí, nějaké vzdálené kolonie jo, nebo nějaké vzdálené prostě metastázy, to znamená místa, kde to původně nebylo a krevní nebo lymfatickou cestou se to přenese, daleko od původního místa a roste tam nádor, který ale nevznikne v tom místě, ale je tam zanesený vlastně přes nějaké řečiště. To je jedna tendence a druhá tendence je lokální invazivita, to znamená, jak moc invazivně roste ten nádor v místě, kde vzniknul jak moc napadá okolní tkáně, jak moc je utlačuje, jestli má tendenci do nich prorůstat, jestli je má tendenci jenom odtlačit nebo je má tendenci infiltrovat. Jo? To znamená vrůst do té okolní tkáně. To jsou všechno velmi podstatné věci potom pro veškerou další prognózu a samozřejmě i pro tu terapii. Napadá mě, co jako majitelka a psa nebo kočky můžu udělat v rámci režimu péče krmení proto, abych eliminovala onemocnění onkologické, anebo třeba, aby ta imunita pracovala správně, napadá vás něco? Tohle se samozřejmě probírá jak ve veterinární, tak v lidské medicíně ze všech stran a uslyšíte mnoho zaručených principů, jak se rakovině vyhnout. Myslím si, že pakliže existuje mnoho zaručených principů, tak je jasný, že žádný z nich nepracuje na 100%, což je, tato situace je samozřejmě jasná i u, u těch pejsků. My máme tu výhodu, že většina psů nemá takové rizikové faktory, jako je kouření, nebo jako jsou nějaký další jaký ty typický rizikové faktory u lidí. To je určitě nesporná výhoda těch pejsků. Druhá věc, většina psů dneska, na rozdíl od lidí, má zcela vyváženou stravu. Protože lidi většinou na svoji stravu dbají o něco méně než na stravu svých miláčků, což je zvláštní, ale je to obvykle tak. Co znamená, ty pesy tím, že baští ty granulky nebo nějaký jiný vyvážený systém, řekněme ve většině případů, tak mají dostatečný přívod vitamínů, dostatečný přívod minerálů a tudíž právě tyhle, jak se říká, antioxidanty, které nám pomáhají v boji s tou mutací nebo s tou rakovinou tak ty jsou ve většině psích krmných dávek obsažený v dostatečném množství. Vedou se samozřejmě diskuze o tom, jestli větší množství antioxidantů každý den, ať už ve formě vitaminu C nebo jiných látek, já nevím, vitaminu E a podobně, nebo i jiných látek dalších esenciálních mastných kysel a podobně, vede ke snížení rizika. Určitě tím nemůžete nic kazit. Já bych osobně to vnímal spíš jako Jakoby určitý obohacení té výživy. Nejsem si jistý, jak by nám dopadl nějaký dlouhodobý výzkum v porovnání se psama, který by jedli standardní granule. Myslím si, že tam skutečně ta jaksi náchylnost toho jednotlivce vzhledem ke své rodinné a plemené minulosti je mnohem podstatnější vliv. Každopádně je to asi jediné, co můžeme udělat, to znamená přidat do té výživy antioxidanty. Řeší se ve veterinární praxi třeba i psychosomatika ve stylu zátěž, stres, psychická propsa může být, nebo i třeba pro kočku, může na tomu bujení toho nemocnění? Tohle je vždycky velmi zásadní otázka. Samozřejmě lidé, kteří se pohybují v tahle oblasti medicíny, tak mají často i, a nejen oni, pocit, že ti psy případně i přebírají o onemocnění svých pánečků nebo je mají za ně, takzvaně, to jsem slyšel mnohokrát. To je samozřejmě odvážná hypotéza, kterou nelze potvrdit, ale, ale prostě ani nelze vyvrátit. Mm. Takže mm. to není úplná psychosomatika, spousta lidí si myslí, že ten pejsek jaksi onemocnil místo nich a jsou jim za to vděční těm pejskům, což je zajímavý přístup a už jsem to mnohokrát slyšel. Co se týče psychiky, tak ti psi většinou, pokud jsou v normálním prostředí, tak tak jsou na rozdíl od lidí daleko méně frustrovaní. Hmm. Jim v úvozovkách stačí ke štěstí mnohem méně než lidem. Netrápí se ani minulostí, ani budoucností. Pepecka. Tak žijou tady a teď, což se je samozřejmě <laughs> fajn i u lidí, ale je to mnohem u lidí komplikovanější, protože ten mozek jim jaksi pracuje jiným způsobem, a jejich představy, jejich. Sny, jejich prostě e, nenaplněné představy je samozřejmě frustrují. E, u těch psů to takhle není. Ten pes, hmm. když přijdete domů a jdete na kratší procházku, tak vám to nemá za zlé. Možná je trochu zklamaný, ale možná jednu vteřinu, hmm. pak už je zase rád, že je s váma. E, zkuste tohle udělat partnerovi nebo partnerce neprvešlo. a nepro, ne, rozhodně nebude zklamaný jednu vteřinu. <laughs> Většinou to trvá o něco déle. E, takže e, ty psy z hlediska hm, jaksi. Stresu a nějakého psychického nátlaku. Většinou se na tom mnohem lepší než lidi. Těch psů, kteří jsou opravdu pod velkým stresem, jako jsou třeba pracovní psi, řekněme vodící nebo služební, nemůžu říct, že bych zaznamenal, že by vodící psi, třeba kteří teda víceméně pracují od rána do večera každý den, na rozdíl od všech svých kolegů, kteří se válí na gauči tak, že by měli větší tendenci k výskytu nádorů. Nějakým způsobem to zvládají, nemám z toho pocit, staráme se ze zdravotní stránky o jednu celou velkou organizaci, která cvičí asistenční psy a mají spoustu samozřejmě pejsků, kteří už nejsou ani v té organizaci, už slouží svým klientům, takže řekněme o nich každý rok vycvičí několik desítek, takže, takže jich mezi klientama je určitě několik stovek a Tuhle tendenci jsem skutečně nepostřel. Napadá mě, když e, přijdu do ordinace a e, je mi sdělána diagnóza onkologického onemocnění, co se pak vlastně s tím psím pacientem děje, co, co ho nebo nás čeká? E, je vždycky potřeba e, se e, pečlivě e, při komunikaci s klientem věnovat tomu, co vlastně víme a co je pouhé podezření, protože to je v úvodu, toho, v úvodu toho vyšetření a i při té komunikaci, je to to nejpodstatnější. Protože to, že něco vypadá, že by to mohl být nádor v uvozovkách, neznamená, že to nádor skutečně je a už vůbec nevíme o tom, jakého typu nebo jaké nebezpečnosti, neboli teda zhoubnosti. To je nejpodstatnější. Říct tomu člověku, podívejte, tady je nějaká boulička, třeba na kůži, v podkoží a máme teď určitý diagnostický postup, to znamená, udělá se tam aspirační biopsie, to znamená píchne se do toho ten, tenoučká jehlička, nasaje se trochu té tkáně, cytolog se k tomu vyjádří, pakliže to bude vypadat jako riziková věc, ta boulička se vyjme i s okolím, s velkým okolím a pošleme ji na histologii a pak teprve budeme vidět definitivní výsledek a pak budeme řešit prognózu. To je samozřejmě ta lepší varianta a je potřeba zejména u takových, řekněme, banálnějších věcí toho klienta zbytečně nestresovat. To je jedna část, kdy skutečně můžeme postupovat tímto způsobem. A pak jsou diagnózy, které bohužel jsou mnohem závažnější a kde už v začátku při tom vyšetření jasné, že je něco velmi v nepořádku a to rozhodnutí bude velmi závažné a obtížné. Jedná se o psy, kteří mají nádor většinou někde uvnitř, to znamená, ten nádor nám tam roste nějakou dlouhou dobu, často, než začne dělat problémy. Může to trvat i mnoho týdnů nebo i měsíců. A tudíž ve chvíli, kdy to zjistíme, tak už ta diagnóza bývá rozvinutá. Často to bývá na orgánech, kde, které jsou životně důležité. Jo, typickým případem je třeba nádor sleziny, nejčastěji hemangiosarkom pak je ta komunikace s tím klientem mnohem složitější, respektive i ty fakta, které mu sdělíme, jsou o hodně závažnější. Pes, který má hemangiosarkom, potřebuje operaci, kdy se ta slezina vyjme v co nejkratší době, tak aby jsme pokud možno zabránili vzniku metastáz. Bohužel toto je typ nádoru, kde prognóza délky života po operaci je, řekněme, na 6 měsíců, výjimečně samozřejmě ty psy mohou žít i déle. Je to, lé, je to nádor, který špatně reaguje na chemoterapii, špatně reaguje na ozařování a je vždycky velká otázka, jestli se vůbec do té následné terapie pouštět, protože často to nevede k výraznému efektu a místo toho, aby jsme toho psa zachránili, případně mu významně prodloužili život, tak mu pokazíme těch posledních 6 měsíců tím, že mu bude špatně. Tohle je potřeba vždycky velice pečlivě s tím klientem probrat a být pokud možno upřímný, ale ne příliš přímý, protože každý ten člověk potřebuje trochu chvíli na to, aby to zpracoval. Někdo je velmi pragmatický a reaguje přiměřeně, někdo je naopak velmi citlivý a prostě není ani v tu chvíli schopen se rozhodnout, ani není schopen pořádně komunikovat, to znamená u takových lidí je je pozvat třeba další den, říct podívejte, dneska jste rozrušení, pojďme se k tomu hmm. sejít za den, za dva, za tři a říct si jak dál. Mezi tím ty lidi samozřejmě se doma o tom baví, různě si googlí všechno možný, takže často ta druhá konzultace bývá velmi dlouhá Protože od otázek typu, jestli by tomu psovi nepomohli jet starantule, až po další extrémní prostě různé zjištění různě z Google nebo z jiného zdroje, dostáváme i samozřejmě věcní otázky, co se s tím dá dělat a podobně. Protože ta odpověď, že ať budeme dělat, co budeme dělat, tak ten pes pravděpodobně během 6 měsíců odejde, je věc, kterou nikdo nechce slyšet. Hmm, to je to drsný. Hmm. Je to drsný, je to bohužel v některých případech velmi, velmi jaksi pravděpodobný a nakonec, nakonec se ukáže, že to tak skutečně je. Někdo to zvládne, to znamená prostě po dvou, třech otázkách po nějakém výzkumu, když to tak nazvu na Google a podobně, zjistí, že to tak skutečně je a, a prostě přizpůsobí tomu ten režim pejskovi dopřeje, tak aby prostě se měl dobře, slezina se vyndá, víme všichni, že tam pravděpodobně metastázy budou, víme, kde pravděpodobně budou a, a prostě celý ten režim se samozřejmě trošku změní. Obdobně je to třeba u nádorů kostí, kde je skutečně podle toho rentgenového snímku už ve většině případů jasný, že to je na 99% nádor a to nejčastěji bývá osteosarkom a zase e, závažná věc, kde řešením je amputace, což je samo sobě samozřejmě složitý rozhodnutí. Druhá věc, rizika metastáz, který bez histologického vyšetření nejde úplně stoprocentně e, přesně říct. Histologie je zase možná udělat pouze na základě operace, což znamená, buď odebereme vzorek z té tkáně a riskujeme, že tím způsobíme metastázy, nebo amputujeme bez úplně jisté znalosti nádoru, což samozřejmě taky není úplně optimální, ale zase eliminujeme rizika metastáz. Takže rozhodnutí třeba v těchto případech jsou mnohem jaksi složitější. Jak jste se v rámci své praxe připravil právě na tu komunikaci s klienty v takových pro ně třeba i náročných situacích? Tam je asi hodně emocí. Tak co vám k tomu pomáhá to zvládnout, když každý klient je jiný? Já se vždycky snažím, abych hovořil přímo a abych zbytečně toho člověka ani nevyděsil, ani zbytečně nějak netrápil. A taky, abych neříkal věci, které nejsou jisté, případně když se k ním dostanem, tak je potřeba nutně zdůraznit, že toto je třeba riziko, ale není to ještě jisté. E, aby prostě nevznikaly nějaké chyby v komunikaci. To je nejčastější problém, protože ty lidi jsou rozrušený a samozřejmě člověk má tendenci je utěšit a to prostě je potřeba sice citlivě, ale pravdivě není možné jim lhát nebo není možné je utěšovat nějakýma planýma a To je samozřejmě cesta do špatných konců. Já sám mám pejsky. Asi před týdnem jsem uspal vlastního psa 13. s metastázama plicního primárního adenokarcinomu. Je to věc, která samozřejmě jakoby vznikne z ničeho nic. Začne ten pes pokašlávat. Měl diagnozu, měl jediné ložisko jsme jsme odoperovali samozřejmě bez znalosti přesné e, diagnózy, ale po histologickém vyšetření na najevo, že je to skutečně zhoubný karcinom primární alveolární, to znamená věc, která se velice těžko zastavuje. A v těch 13 letech už jsem rezignoval na chemoterapii, protože skutečně tam stejně ta prognóza je špatná a nechtěl jsem, aby ten Edík, chudák si zbyt, zbylý 2 tři měsíce, který mu zbývali, vytrpěl s tím, že mu bude hnusně. Takže jsme ho prostě se o něj starali a, hmm. a pak jsme ho nechali jít. V těchto případech je to spíš na tom, jak ten člověk vlastně vnímá vůbec konečnost života obecně, ale hmm. především je konecnost života toho psa, protože tam vždycky je kratší dobu než my. Jakým způsobem se na to třeba i během života toho psa připravuje, že jednou v 10, 12, 15 letech, prostě dřív nebo později v tom vyšším věku vznikne tahle situace, i když to třeba nebude nádor. To samozřejmě je důležitý, pokud to ten člověk má v té hlavě, řekněme, od toho desátého roku života nějak aspoň trochu poskládané, že jako chápe, že třeba do dvou, do tří let o něj přijde nebo do pěti později, tak je to pochopitelně snadnější. Horší jsou situace, kdy ten pes je nemocný mnohem dřív, v době, kdy to nikdo nečeká. Teď jsem tady měl pána, je to úžasný člověk s úžasnýma psama, má německý dogy a měl nádhernýho psa, úžasného vítěze mnohonásobného prostě výstav, jak národních, mezinárodních, skutečně nádherný a hodný zvíře a v pěti letech jsme mu diagnostikovali osteosarkom na kosti vřetení, což v případě té doby je v podstatě úplná konečná stanice, protože to zvíře, který má, nevím, já si myslím kolem 85 kg, tak bez té přední končetiny není schopný fungovat a ve chvíli, kdy začne hodně kulhat a začne ho to trápit, tak je otázka, co s ním a naštěstí majitele ho nebudu jmenovat, i když si samozřejmě jméno pamatuju, tak ho nechal velice rozumně uspat a a to poměrně krátce po, diagnozu, po diagnoze, kterou jsem vyslovil, zhruba tak asi za měsíc, to znamená velmi brzo. Na to, že to byl mladý pes, úspěšný, nádherný, krycí zvíře, prostě kde by nikdo nic takového nečekal, tak tohle je pochopitelně velká rána a ti lidi to samozřejmě těžko nesou. Tam je to pak, já jim totiž pomoc nemůžu, já jim můžu jenom. Třeba říct příběh někoho jiného nebo svůj příběh, říct jim, jak to vypadá pravdivě a zbytek bohužel skutečně zůstává na nich. Stále vlastně oni jsou zodpovědní za život toho mazlíčka i za to rozhodnutí. Ano. Že od vás mají fakta a pak ano. se rozhodnou sami. Hm. Já zejména u těch nádorů kostí třeba je to velmi často nechaný otevřený. Já jsem tady nedávno měl lidského lékaře. Je to špičkový kardiochirurg, nebudu říkat z které nemocnice, mají pejska, má nádor na kosti. A jelikož jsou to odborníci, tak jsme konzultovali co a jak a stejně to rozhodnutí je velmi obtížné. Protože vlastně zrovna v tomto konkrétním případě ten pes nekulhal nějak významně a to rozhodnutí je jasné. Buď ho amputujeme včas a máme, rá, máme, naději na záchranu života, a nebo protože moc nekulhá, mu dáme Analgetika, ale potom vlastně mineme ten správný čas k operaci a e, potom, jak si chtít operovat, až ve chvíli, kdy ten pestu nohu skutečně už nepoužívá, e, je pozdě. To samozřejmě lze, ale většinou to nevede k dobrému výsledku, protože my odstraníme ten primární nádor, jenže tím, že se minula ta správná doba, tak už jsou tam metastázy a vlastně ta operace je úplně... nechci říct zbytečná, ale nedělám to rád, protože tam chvilku trvá ta rekonvalescence, že jo, řekněme několik týdnů, než ten pes přestane být po té amputaci volavý. A když v tu chvíli už tušíme, že tam nějaké mikrometastázy jsou, což pravděpodobně je u těch osteosarkomů skoro vždycky, tak vlastně nám to jako nedává úplně logiku. Ale zase z hlediska toho člověka, toho majitele, je to, řekněme, častý postup, ne proto, že bych chtěli tomu psovi škodit, ale protože rozhodnout se, že vlastnímu psovi necháte amputovat končetinu ve chvíli, kdy nekulhá nějak významně. To je náročné. Je samozřejmě hmm. náročný. velice. Hmm. Napadá mě, zmínil jste to, že chemoterapie je i pro mazlíčky náročný proces, je to, je to nepříjemné. Co to vlastně znamená? to, že jim bude třeba zlé, jak to slýcháme u lidí? Je to podobný princip? Je to podobný princip, jsou to i velice podobné léky. Má to spoustu různých složitostí, jak při aplikaci, tak pak následně při péči o toho pacienta. Musíme si uvědomit, že to zvíře, které dostává ty cytostatika, tak vlastně vylučuje ty cytostatika pak třeba močí, stolicí a slinami. Takže v úvozovkách je trochu toxické. Jo? takže se nechat třeba od takového psa volizovat asi není dobrý nápad. A i zacházet z jeho stolicí a močí znamená mít na to nějaký ochranný pomůcky. Nějakým způsobem to čistit. Jo? Když takový pes dostane průjem a pokakávám půlku domácnosti, tak je to velký problém. Pokud máte malí děti, kteří se s ním mazlé šahají na ně, je to velký problém. A tak to jenom tak na okraji, že to není jenom ohledně té aplikace, ohledně, řekněme, nálady nebo pocitu toho psa. Je to i řada dalších jako Následných problémů, který se nutně musí vzít v potaz. Má to význam, podle mého názoru, zejména u například právě nádoru krvetvorné tkáně. Lymfomy se velice dobře a nebo často dají zvládnout pomocí chemoterapie a to i velmi dlouhodobě. Nebo se dají i v úvodovkách vylečit. Takže u některých typů nádorů určitě doporučitelné, jak říkám, lymfomie a nádory krvetvorné tkáně často reagují dobře a tam to asi určitě smysl má. Naopak obecně sarkomy všechny reagují velice málo a je pak vždycky otázka, jestli to vlastně dává smysl. Jo, například ten osteosarkom léčit bez amputace, bez chirurgie je nesmysl. Jo? Následná terapie po amputaci je zase otázka, řekněme, histologie věku pacienta a rozhodnutí toho lékaře. Obdobně, jak jsme mluvili o nádoru sleziny, tam prostě nám to nefunguje, je to sarkom, dělá metastázy rychle, všichni ty pacienti zemřou do řekněme, šesti měsíců nejčastěji. Mám pár výjimek, který se podařilo velmi včasnou diagnózou a odstraním sleziny zachránit, ale jsou to bohužel většinou psy, u kterých se na ten nádor přijde v úvozovkách náhodou. To znamená, jsou to pacienti, kteří dorazí, dorazí na sonografii z jiného důvodu. My zjistíme, že mají nádor na slezině dávno předtím, než jim začne dělat problémy a tu slezinu včas odstraníme což je poměrně náhodná věc, proto těch zachráněných je málo, protože psi, kteří mají problémy už s tím nádorem, tak už jsou ve stádiu, kdy už ty metastázy jsou, i když jsou velice malý a třeba se nedají v tu chvíli ještě zjistit, tak už tam jsou. Dá se říct, že třeba ve veterinární praxi je to nejčastěji operace, vlastně jako metoda, která se volí v rámci léčby onkologického nemocnění, nebo je tam ještě něco? U lidí známe i radioterapii, Určitě je to často kombinace těch metod. Hmm. Jsou typy nádorů, kde chirurgie je základní věc a bez se nedá obejít. Je to řada nádorů, které jsou místně nějakým způsobem ukotvené a je potřeba je vyndat, protože pak, když ten nádor už má určitou velikost, tak se bez chirurgie neobejdeme. Otázka je následné léčby, jestli teda spíš chemoterapii nebo radioterapii, nebo je to vlastně věc, která asi nebude fungovat. To odvisí od typu nádoru. Jak jsem říkal, třeba u ostosarkomu nebo hemangiosarkomu je to spíš ke zvážení, protože tam ta úspěšnost té následné terapie není velká. Naopak, třeba u nádoru krvetvorné tkáně, samozřejmě, chirurgie není žádná, protože tam jaksi žádnou chirurgii udělat nemůžete, ale či se chemoterapii naprosto většinou, protože ozařování na tyto nádory zpravidla nepoužíváme. Pak jsou nádory, kde vlastně můžete použít jak ozařování, tak můžete použít třeba chemoterapii, ale ty úspěchy nejsou velké. Jo, můj vlastní pejsek, který měl primární alvovární karcinom, tak vzhledem k věku bylo jasný, že pravděpodobně tam, tam nebudeme úspěšní s žádnou následnou terapií podle histologického vyšetření a pak jsem teda od toho upustil. I když bych mohl jaksi se chytat z jako tento noucí a toho psa ozařovat nebo mu aplikovat cytostatika a myslím si, že by to vedlo jenom k tomu, že by ten pejsek zbytečně trpěl. Tohle je potřeba mít také na mysli, nejenom sám sebe a z to, že to psa chci za každou cenu zachovat, ale i to, aby to zvíře zbytečně netrpělo, pakliže to nemá mít nějaký zásadní přínos do budoucna. Jo, to znamená buď vyléčení nebo významné prodloužení života. Jsou nádory, u kterých lze kombinovat nebo se kombinuje pravidelně chirurgie a chemoterapie, jako jsou třeba nádory mléčné žlázy, zase podle histologického výsledku, protože u nádoru mléčné žlázy je mnoho různých variant, tudíž podle toho histologického vyšetření se pak naplánuje nejčastěji chemoterapie, anebo se majitelům dá krásná informace o tom, že to byl třeba komplexní adenom, který je prostě po operaci, vlastně je to takzvaně kurativní, nebo že ho vyléčíme tou operací. U některých typů nádorů, jako typicky právě třeba u té mléčné žlázy, je ta situace přesně taková, že když jdem operovat, tak ještě nevíme, a když přijde histologie, tak se rozhodneme. Obdobně u kožních nádorů taky jedna věc je ta citologie, o které jsme mluvili, to je, řekněme, orientační, ale pokud se vyndá celý ten nádor s okolím, kůže, tak čekáme na vyhodnocení, co to je a řekněme, že se bude jednat třeba o mastocitom. Mastocitom je přesně nádor, který má 4 stupně malignity a můžete mít mastocitom, který je vyléčený tou operací a můžete mít mastocitom, u kterého to není jasný ale je pravděpodobný, že je vylečený operací a můžete mít mastocytomy, které velice pravděpodobně jsou neléčitelné pouze chirurgicky a budou potřebovat následnou terapii jako chemoterapii. A jsou situace, kdy to není zcela jisté a je to typ nádoru, u kterého prostě chybí data. Nedávno jsem tady měl, Bosero měl, bouly v oblasti mléčné žlázy, ale když se to vyndalo, tak se zjistilo, že je to mízní uzlina, která ovšem v sobě má právě mastocitom, to znamená nádor, který se primárně nejčastěji vyskytuje v kůži. On se může vyskytovat i jinde než v kůži, není to úplně časté a to je přesně ono. Hmm. Ve chvíli, kdy to není úplně časté, tak nemáme dostatek dat z toho, jak se takovýhle primární mastocitom mízní uzliny chová. Všichni Včetně kolegů, s kterými jsem to konzultoval, mi radili, že to bude pravděpodobně sekundární, to znamená metastáza, že tam bude mít někde primární ložisko, že to je typický, že v mízní úzlině. Jsme toho psa uspali a uřízli jsme z něj, jak se říká, všechno, co nebylo úplně v pohodě na té kůži, a nic z toho nebyl mastocitom. Hmm, hmm. Takže jsme to uzavřeli jako primární mastocytom mízní úzliny, a ačkoliv se všude píše, že primární mastocytomy kdekoliv jinde než v kůži jsou rizikový a že pravděpodobně to dopadne špatně a že se doporučuje chemoterapie a že i tak to dopadne špatně. Tak vzhledem k tomu, že ten pejsek, když jsme mu nasadili chemoterapii, taky velice těžko akceptoval, byl to starší pes, já myslím, že má 11 let, jestli si dobře pamatuju, a je to velký plemeno a prostě bylo tý feně hrozně špatně. Takže jsme s chemoterapií přestali na přání majitele. Jo, a ona je do dneška zdravá. <laughs> tak to je krásný eh, příběh. To je krásný příběh a dobře dokumentuje to, že žádný doktor nemůže vědět všechno i když to ty klienti často si myslí nebo by to chtěli. Napadá mě, pane doktore, ještě taková praktická otázka. Můžu třeba na pejskovi pravidelně něco kontrolovat, ať už kůži nebo třeba ufen, mléčnou žlázu? Jestli ano, tak jak často? Jak to vlastně prohmatat? Jak to funguje tady ta prevence? Určitě přesně, jak jste zmínila, to, co dokážeme vyhmatat, je fajn kontrolovat. Pokud někdo ví, kde se nacházejí mízní uzliny u psa, tak může to, protože to samozřejmě má svůj význam. U mízních uzlin je problém v tom, že oni mění svoji velikost z části i s infekčníma onemocníma a ne každé zvětšení mízní uzliny musí být zrovna nádor, takže, takže, buďme obezřetní v tom. Každopádně zvětšení mízní uzliny vždycky je věc, kterou by měl posoudit veterinář to jakoby nově vzniklé boule na kůži, zejména čím rychleji to nějak roste, nebo čím rychleji se to vyvíjí, tím více je potřeba spěchat i s návštěvou lékaře. U té mlečné žlázy je velice podstatné to, že řada fen během života má něco na mléčné žláze. A zdaleka ne vždycky musí to nádor, a zdaleka ne vždycky, když je to nádor, musí jít o zhoubný nádor. Takže ty lidi se dost často vyděsí, to je jedna skupina klientů a druzí říkají, to je jenom boule na maliční žláze, ta už to má nevím jak dlouho. E, to je vždycky trošku problém, protože dokud se to nevyšetří, tak se vlastně nemůže říct, jak to je. E, jedna část věci. druhá část důležitá u té mléčné žlázy je ta, že vlastně pak, když je tam podezření na zhoubnou nějakou potvoru, tak je potřeba provést operaci, při které se vlastně vyjme celá mléčná lišta na celé části toho psa. To znamená, pak, když máme nádor třeba vpravo, tak se vyjme celá mléčná lišta vpravo, to znamená všechny struky od hrudníku až po oblast vlastně mezi noží. To je pochopitelně poměrně dlouhý zákrok, on není nějak bolestivý ani problematický, ale je s těma klientama někdy těžký vlastně vysvětlit, že když tam má bouličku, která má 2 cm, tak uděláme tý feně ránu na 50 cm. To pochopitelně absolutně jim není jasný, a protože ta aspirační biopsie nikdy nemůže poskytnout 100% diagnózu, tak my jim ani nejsme schopní na 100% říct, že je to nezbytný. My jim můžeme říct jenom, že je to nejlepší postup, protože často jsou to feny, které už mají dávno samozřejmě po věku, kdyby měly mít štěňata jsou to starší zvířata, ničem jim to nevadí a ve chvíli, kdy se to vyjme a je to nezhoubný, tak se nic neděje. Ve chvíli, kdy se to vyjme celý a je to zhoubný, zachránili jsme jí tím život. Pochopitelně ta malá velikost boule a ta velká velikost rány je v řadě úřady uh, klientů uh, prostě uh, velice se diví, co jim to nabízíme. Je to podobné, jako když zjistíte na rentgenu nádor kosti a řeknete, že nejlepší řešení je amputace. Hmm. To samozřejmě je pro ty lidi šok a je potřeba to dobře zkomunikovat, protože ustoupit z toho správného postupu je samozřejmě jednoduché. Jo, hmm. Říct, je, tak vám se to nelíbí, no, tak ne, tak, tak to necháme být nebo no, tak, tak vyřízneme jenom tu bouli. Třeba z té mléčné žlázy. No jo, ale když vyřízneme jenom tu bouli a je to zhoubné, tak to samozřejmě povede nejspíš k metastázám a budeme mít velký problém zachránit tomu psovi život. Takže je to náročné na komunikaci v řadě případů. A u těch nádorů mléčných žlázy já vždycky těm lidem říkám takovou hezkou pohádku, tu už mám nacvičenou. Když přijdou, že má jenom malou bouli a že se na to vykašlem, tak říkám, no. Víte, největší problém je, že oni přijdou s malou bůlí, řeknou, že se na to vykašlou, s tím já nic neudělám, a oni za dva měsíce přijdou s bůlí, která je jako brambora, a už je otevřená, už je to prasklý. V tu chvíli samozřejmě na jednu operaci chtějí, což my uděláme, protože když má otevřenou kůži, tak to ta ani jinak udělat nejde odstraníme to i s lištou, v tu chvíli samozřejmě on už akceptují absolutně tu operaci. No problém je v tom, že u takového pacienta je samozřejmě špatná prognóza. a takový pacient nejčastěji umírá na metastázu do plic nebo podobně do několika měsíců. A ty lidi pak přijdou a řeknou, tak vidíte doktore, ta operace byla stejně na nic. To mi v vždycky vzal čert, protože samozřejmě mm. měli operovat dávno předtím a ona by ta operace svůj účel splnila. Takže vždycky je trošku komplikovaný, pokud ten projev je velice drobný a těm lidem připadá jako banalita. Zejména tehdy, když jim ještě nějaký dobrák, který, který to někde má zase sebou jiného dobráka, řekne, to je jenom malá boulička, to tě ten doktor chce jenom prostě stáhnout o peníze. Je velmi těžké se takovému nařčení nějak účinně bránit, já vždycky říkám, že já mám tolik práce, že mám na tři týdny dopředu plno, tak rozhodně nepotřebuju řezat další bouličku. Ještě k tomu zbytečně. Otázka je, jak vám ty lidi věří a podobně. Je to někdy skutečně obtížné, protože je opravdu malá boulička, která je riziková, je pro ty lidi z hlediska operace kdy vlastně uděláte do psa jízvu na 40 cm nebo 50, podle toho, jak je velký, nebo i víc, když je to velký plemeno, tak to může být třeba 70, to je hodně dlouhá jízva přes celou mlečnou žlázu, tak to je vždycky pro ně jakoby obtížné strávit. Máte lidi, kteří absolutně vědí, někde si to přečtou a řeknou jasně, no a pak máte spoustu lidí, kteří prostě, jak já říkám, už nezavolají. <laughs> a bohužel často se stane to, že přijdou k nám nebo někam je nám už s rozvinutým problémem, kdy už veškerý pokusy o záchranu jsou vlastně jenom zbytečný plýpání penězi a časem, protože to stejně dopadne špatně. Tady vlastně jde slyšet, jak velký díl v rámci vaší práce je zvládnout komunikaci a nějakou srozumitelnost vůči klientům. Mm, ano, proto jsem to celé vyprávěl, <laughs> protože já samozřejmě chápu i toho, člověka, lajka, když přijde s malou vůličkou na mléčné žláze a teď je mu řečena takováhle, takováhle, řešení, no tak on se samozřejmě vyděsí, jestli je to nezbytné. Pak se vyděsí, jestli ho ten doktor nechce zbytečně okrádat, protože jsme v Čechách a bohužel taková prostě je tady situace, lidi hmm. prostě si moc nevěří. A, a potom veškeré odborní argumenty de facto jako úplně nejsou důležitý. Protože ten člověk nehodnotí vaši odbornost. Ten člověk se snaží odhadnout, jestli jste fér. To jsme úplně v jiných sférách Ano, potom. to jste, to jste hmm. úplně v jiném prostředí a v jiné lize. To vůbec nezáleží na tom, kolik toho víte. Pane doktore, poslední otázka. Mě by vlastně zajímalo, jestli jste někdy zažil ve své ordinaci nějaký jako zázrak ve stylu, že pejsek, se kterým to vypadalo v rámci onkologického onemocnění špatně, tak to zvládl i napříč špatné prognóze. Tak u těch nádorů je většina v úvozovkách zázraků vyplývá z diagnóz, které nejsou dokončené. To znamená, měli jsme například pejskák, byl to kukr španěl černý, přišel s příznaky toho, že postupně začal padat na jednu stranu, myslím, že to bylo doprava, a že během pár dní v podstatě nebyl schopný ani vstát a vyvenčit se a prostě okamžitě padal doprava. Takže jsme u toho Pejska udělali vyšetření v anestezii CT -čkem, a zjistili jsme, že má nádor mozku. Velice pravděpodobně. U nádorů v mozku nebo u útvarů v mozku je problém v tom, že nejsme schopni z toho odebrat biopsi, aniž bychom toho psa ohrozili na životě a na pohyblivosti. A to znamená, že z toho CT, -čka, z toho kontrastního CT -čka je vidět, že se to sítí, že to je nádor, že to je velice pravděpodobně nádor a tak dále. A u tohohle pejska jsme zvolili kombinaci terapie kortikosteroidy a nějakými dalšími cytostatiky a ten pes udělal takový malý zázrak, protože jsme toho psa pak výdali následných několik let a dožil se normálního věku, což my jsme ho, myslím, vyšetřili v 10- jedenácti letech, myslím, by, že žil do 15 let no to je na té terapii. A protože po dvou letech, asi panička stála o to udělat následné vyšetření, jestli tam ten útvar je v té době pro vaši, jakoby, dokreslení té situace. Ten pes normálně běhal, tvářil se jako zdravý a paní přesto stála o to ho znovu vyšetřit, aby jsme si řekli, jestli jestli to zmizelo nebo nezmizelo, nezmizelo, ale i na tom následném skenu byla ta velikost toho útvaru asi poloviční a stále tam byl, ale prostě on jak se zmenší, tak přestane nevadit a už dál nerostl. E, to je samozřejmě skvělý e, a vlastně ani nemůžeme říct, že to byl na 100% nádor, protože skutečně z toho mozku tu historii hmm. nemáme. E, zrovna tak jsou výjimeční případy, kdy ta diagnoza je velmi, velmi pravděpodobná a přesto vlastně e, ta prognóza, ta délka a života a přežívání je jiná, než bychom čekali. Hmm. Takhle máme samozřejmě spoustu pacientů, kteří mají lymfom, to je zásadní diagnóza, a jsou s ním dlouhodobě léčeni a jsou s ním dlouhodobě v pořádku. Jo? Roky prostě žijí s touto diagnózou a na správné léčbě fungují. Měl jsem i mimořádné případy, kdy na tom je dobře vědět, že je vždycky těžké rozhodnout kdy jsme měli Richbeka rodéského, který měl osteosarkom na kosti vřetení, jakoby úplně dole, těsně nad zápěstím. A při té diagnostice majitelka toho pejska řekla, že prostě ho nenechá operovat, protože prostě je rychlý zvíře a o třech nohách složitý a je relativně velká a už byla relativně stará. Měla nějakých asi 10 let a že teda jí bude dávat analgetika, dokud nebude trpět, takže ji nechá No, a takhle to taky bylo. Zvláštní na tom celém bylo, že já jsem tu Fenu velmi dlouho sledoval a nakonec jsem vlastně prováděl eutanázii v době, kdy té Feně bylo 13 let. Hmm. To znamená, že vlastně s tím 3 roky bez operace, hmm. což je absolutně výjimečný. A konec toho příběhu je zajímavý, protože vlastně, já když jsem tam přijel, tak ten nádor vážil asi 2 kila. 2 kila? Jo, byl hmm. přes celou nohu a ta fena samozřejmě za sebou tu nohu s tím nádorem jako by nosila e, a na tom bylo dobře patrný, že tohle zrovna, tahle ta fena, by si bývala tu amputaci určitě zasloužila, mm. protože by žila dlouho a mm. určitě by se jí žilo snadnějc. Zároveň to dobře, um, jak si dokresluje situaci, že ne každý ostrosarkom metastazuje masivně, protože ona žila s obrovským nechaným nádorem mnoho let a nemetastazovala a nezemřela a neutrácili jsme ji kvůli metastázám. Takže ta variabilita toho, co se všechno může stát, je velká a jsme samozřejmě vždycky rádi, když nás to hezky překvapí. Přesně, takže překvapení se vyskytují stále ve vaší praxi. Určitě. A u těch nádorů skutečně to nikdy nejde úplně stoprocentně predikovat. Samozřejmě musíme těm lidem říct, jaký jsou rizika, jak to asi většinou chodí, aby měli představu ale výjimky existují, takže potom samozřejmě na vás koukají jako ty lidi, jako že co jste jim to teda povídala. No. Ale tak to je vždycky ta dobrá situace, když, když ta diagnoza zní ošklivě a nakonec je ten výsledek hezký. Já vám moc děkuji za váš čas, že jste nám sdílal všechny informace, co jste ve své praxi prozatím získal v tomto tématu a já vám vlastně přeju co, nejhezčí, co nejvíce takových pěkných konců. Takže děkuji moc za, vás, za váš čas já taky děkuji. Třeba by to někomu mohlo i pomoct, když se bude rozhodovat o tom, co dál. Děkuji moc. Díky se Spokojený pes štěká i na Facebooku a Instagramu a na webové boudě spokojenýpes.cz. Tam všude jsme pro vás rádi. Tlapku na to!